dobrý den. Mám velkou radost, že vám mohu představit hezký a praktický byt v tomto domě. Zde se nachází byt, který je naprosto ideální pro každou generaci a dokáže splnit snad všechna přání. Ani nevím, čím začít. Tak třeba přejete si byt, kde je vše hotovo? Splněno. Kompletní rekonstrukce zde proběhla před 3 lety. Přejete si balkon? Splněno. A brzy proběhne i jeho rekonstrukce. A přejete si výtah? Splněno. Ten je úplně nový. A nyní z jiného soudku. Potřebujete mít blízko školu a školku? Rovněž splněno. Tady jste pěšky za 5 minut. A potřebujete být u domu volné parkoviště? Také splněno. Podívejte se, zde vždy zaparkujete. A chcete mít u domu MHD? Splněno. Zastávka je přímo u domu. A to je jen začátek. Chcete vědět víc? Tak pojďte dál. Tento byt prošel kompletní rekonstrukcí od podlahy až po strop. Je zde změněna původní dispozice, posunuté příčky a kompletně nová elektroinstalace i ostatní rozvody. Jsou zde nové omítky, zpevněné perlinkou, dveře s obložkami i nové plovoucí podlahy. Hlavní obytný pokoj má 20 metrů čtverečních a najdete zde moderní kuchyňskou linku s tichými dorazy, indukční desku, horkovzdušnou troubu i myčku. Granitový dřez má sprchovou hlavu, nechybí kvalitní osvětlení ani digestoř. A lednici není nutné mít na chodbě, místa je tu dost. Ložnice je myslím tak akorát. Vejde se zde vše potřebné, její okna jdou do tichého dvora a najde se zde i místo na postýlku. Tento čtvercový pokoj je ideální jako dětský pokojík. Pracovna nebo druhá ložnice se samostatným vchodem z chodby. Rovněž koupelna je místo, které vás jistě osloví. Už na první pohled z ní cítíte teplo a příjemné prostředí. A stejný pocit budete mít i při návštěvě toalety. Vstupní chodba je poměrně prostorná. Je zde místo na pračku a místo lednice zde můžete mít například praktickou úložnou skříň. Byt má samozřejmě sklep a společné prostory. A buďte si jisti, že zde je vše dobře pod zámkem. A nakonec to nejdůležitější. Dům je po kompletní revitalizaci, má zánovní střechu, nové stoupačky, plastová okna i upravené vstupy. A zde možná jednou budou i markízy a venkovní žaluzie. Sousední domy jsou pouze knihovna, úřad práce a policie. Byt má okna mimo hlavní silnici a díky tomu je zde klid a bezpečí. Navíc všude je blízko. Na centrální terminál, k nádraží, k Aldisu nebo i na velké náměstí dojdete pěšky za 15 minut. Prostě přijďte na prohlídku a koukněte, kde můžete bydlet.